Abych byl upřímný, ani nevím, jak tohle to začít. To, o čem jsme všichni tak dlouho dobu sněli, se stalo realitou. Satnady je v prostřenu. A influencerka Anastázia. Jsem hodně extrovertní člověk a ráda zkouším i nové věci. Já jsem byla vlastně i účastníkem Lighthouse 2. Co mám na výběr? Jaký další prostě show nebo věci, kam se můžu zapojit? Nechodit nikam takhle, Anastázie, ty vole, ježišmarja, kamo, já se úplně bojím, co tam prostě uvaří a takhle. Vy to vidíte sestříhané, protože to tu logicky nemůžu dát celé. Ale já se úplně bojím, co ona tam bude vařit, protože ona vaří to své bezdětské vaření, že kamo, ty úplně hnusy, hnusné. Zdravím, vítám tě na Praze 1 v centru Prahy, kde jsem si aktuálně pronajala byt, abych mohla uskutečnit vaření prostřenu. To je taky jen kam, to jsem viděl na TikToku, ty vole, že ona si pronála byt za osmičku, aby uvařila bezdělácké chálky, jak tomu říká. Morek, kde bereš ty prachy? Kamo, já budu taky TikToker. Borka si pronála byt za osmičku na noc. Moje spolubydlící je trošičku tyran a řekla, že žádný kamery u nás nebudou. Pravděpodobně nechtěla vidět ten svinčík, co který po sobě neuklízí. Kamo, já se absolutně nedivím, ty vole, to je jeden z důvodů, proč abych nechtěl třeba v životě, vole, prostřeno vyměnit na manželek a takhle. Jako asi očividně vidíte, že asi nějak chráním své soukromí a tohle by bylo hodně nekomfortní vstup do nějakého mojeho safe spaceu, to je prostě moje tady, kamo. Vy vidíte tuhle tu místnost, já tady otevřu tyhle audio záclony a tam je to moje, tam nikdo není. Není nikdo, ani žádná holka, vole. Satnady, neber to jako, že mi máš zase psát, já chápu, že mě miluješ, ale nepiš mi, já tam radši budu sám než s tebou. To bylo zle, ale pravda. A jo, bylo to hodně drahý, takže doufám, že se mi to nějak vrátí. Ona fakt udělala ten emote. Takže doufám, že se mi to nějak vrátí. Přihlásila jsem se z toho důvodu, že na sociální sítě nahrávám recepty levných studentských jídel. Kamo, to nejsou levné studentské jídla, to jsou nechutnosti. Kamo, levně dokážeš, já žeru levně, ty vole, kopí si maso, kuřecí ve slevě, těstoviny, jedeš bomby. To ona dělá jako fakt bizárnosti a ona to dělá na schvál, to víme, že jo. Dělávám se jako influencer, tatér, jmenuji se umění, snažím se tvořit, dejme tomu, umělecké. Ježmarja, já tady budu trošku kamo grillovat tu Anastázii, ale tatér, který bere návrhy jiným tatérům, Anastázie, ta je ta červená vlajka u tebe, ty vole. A já bych na ní neměl být hnusný, ona mě má vytetovaného na noze. A nejhorší na tom je, že není jediná. Já vím minimálně o třech lidech, co si mě nechali vytetovat. Proč si kurva tetujete moje jméno? Úkolem týdne bude připravit bábovku. Děláte se srandu. Dobře, takže úkol týdne bábovka, ty vole. To kamo, nevím, co uděláš, bábovku z čínské polívky. Předkrm, ládinky, polévka, číňák, hlavní chod, paradise, chálka. Je vražedný nakup. Nevím, co si mám představit. Já vím, že tady jako je tohleto, ale to nechceme, je chce svůj vařit. To Borka reálně prostě bude vařit na vařička. Mě jediné, co uklidňuje, je, že mám třeba takovou 90% jistotu, že tohle všechno jenom hraje, ty vole. Ta Borka podle mě v realitě chodí úplně do reštik, kamo, 5hvězdičkových. Na 10% to asi nehraje, ale na 90% si myslím, že tohle to hraje, kamo. 2/3 a 1/3. Pane bože, umí tady někdo matematiku? Kamo, 2/3 a 1/3 jsou 3/3, neboli 1, Pražáci. Dobrý, nebudu to řešit. Ale paradise chálka taky absolutně nemůžu, co bych mohl asi dostat. Protože jsi to přečetl blbě, to není paradise chálka, to je paradíse chálka. Nemám tady bohužel troubu a bábovku v mikrovlnce se mi dělat nechtělo, tak jsem si ji koupila. Kamo, no tak to je zabijárna. Norma je, že jdu do pořadu o vaření, budu tam vařit úplně hodna a koupím bábovku. Já to hrozný. Kamo, co to dělá? Mám že tady už máme rozhodovaný kůřata. Ej, jo. Kamo, co to dělá? Za prvý nechtěla jsem to pojmenovat pelmeně, aby všichni věděli, že to jsou pelmeně. Právě za ani nevím, co jsou pelmeně, takže kamo, to je úplně jedno, vole, abych to taky nepoznal. A ráda používá slovo paradise a tím, že jako ona mě s tátou naučili pelmeně. Chálka v podstatě je slang dnešní mládeže a znamená to nějaký jídlo, buď nějaký rychlej snack, anebo prostě nějaký dobrý jídlo. Někdo ze starší generace si myslí, že by nenapsal slovo chálka. Bylo to pojmenované původně jako ládinky, protože se to mělo inspirovat receptem ládí hrušky a měla jsem udělat v podstatě to stejný, akorát místo lososa kuřecí kůžička. A akorát tady není trouba, takže... Pán bože, děkujeme za ty dary, kamo, dokážeš si představit, že ta Borka by tam udělala prostě, kamo, rohlíky s kuřecí kůžičkou, ještě že ne třeba z předkošky. Já úplně trpím za ně, kamo, chudáci, co to žerou pak. Zdraví! Ahoj, pane bože, někdo mladý, to je super! Ahoj! Tohle jsou přesně ty sociální interakce, kterým já se vyhýbám, kamo. Tak ten tlačený smích, úplně ten, že prostě si v koncích. Nesnaším sociální interakce. Ale i, že si můžeme vybrat ty papuče. Hej, já jsem Ivan. Nastě, těší mě. Měl si tykat? Děkuji moc, určitě, papuče. Hej, vínko. Tady vzít papučky. No je dobrý, v ponožkách. Kamo, ta Nastě chytá samé Elka, ty vole, nejdřív odmítnu já, vole, potom Borec odmítne její pantofle. Hej, Norbej, kamo, to musí být tak na nic, vole, bytou Nastěou. No ale vzhledem k tomu, co vaří, ty vole, tak ona si to asi zaslouží. Vítek, ahoj. Nastě, ahoj, Nastě. Super. Ne, ne, ne.
Tenhle pocit znám, to většina chlapů tady. Za tohle ale vážně nemůžu. To říkám taky. Já teda natáčím na sociální sítě a můj content z části spočívá v tom, že vařím... Oni je úplně odsuzujou. Natáčím na sociální sítě. Ježišmaro. Hej, youtubeři, influenceři, dělejte co já, kamo. Já vždycky řeknu, já jsem markeťák. Já dělám marketing. Nějaký vegetarián, no tak to je úžasný. Ty nejíš vůbec, jenom maso teda. No nejím maso vůbec. Studentský chlebičky tady s masem. To je jediná vegetariánská věc a umím je ti napustit vodu z kohoutku, ty vole. Ta Borka tam reálně nedělá čínské polívky. To je nějakou dobu žil jakoby na ulici. Já jsem si, kamo, říkal, jestli to není Tyler. Já bych chtěl Lamborghini. Kamo, ale tak tohle je třeba low budget ramen a kdyby ti bylo třeba 13, tak to chápu. Čínská polívka, nudle, slanina, rajče, volské oko. Nebo vejce. Dobře, dobře, ok. Co přesně děláš, studuješ? Studuju vejšku teda, komunikační studia. A to jsou taky ty obory, co si prostě někdo dá, ty vole, že prostě, ať může říct, že student má status student, ale reálně nestuduje to. Já měl to samé, kamo. Ale víš co, taky jsem jakoby dělal marketing. Věnuju se influencingu, takže tak. Co ten pohled? V 21 už tetuješ, jo, velmi dobrý. No, Lásťo, no, tetuješ. A jak dlouho máš licenci? Odkud bereš návrhy? Kdo zase neví, na co referencu, podívejte se na moje předešlé videa ohledně Nasti, to. Jako co máš z toho Běloruska? No, jako možná deprese. Ale já tomu docela věřím, vole, já tam bydle, tak mám taky depky. Chválit něco na čínský polívce je asi trošku bizár. Předpokládám, co by člověk pochválil, to, že to je levný. Byla jsem ráda, že tady bez kopru, bez mýho oblíbeného teda. Vypadá to pěkně. Nevypadá to pěkně, kamo, vypadá to jak polotovar. Hlavní chod. Kamo, to je svrklé, ty vole, jak ta 15-letého kluka, ty vole, potom co zjistí, co je to internet. No, nic. Já se stěhuju za měsíc, protože to s nima nefachá, nechtějí tam mít kamery a tak. A já, až se to bude vysílat, tak už s nima bydlet nebudu, takže prostě můžu říct s čistou hlavou, že to je kvůli tomu, že tam mají bordel jako strašnej. Jsi influencerka. Vodíš si tam, vsadím se influencery, vítej. Já co jsem zjistil, jaký influenceři, ty vole, co to jsou za hovada, kamo. Ne všichni, ale hodně těch především pražských influencerů, protože to jsou mladí lidi, kteří vole se odstěhovali v 18, v 17, v 19, přišli k hrozně penězům na jejich věk. No to jsou hovada, jak cip, ty vole. Jich je, kamo, 15, ty vole, ve 2+1 a jede se tam všechno. Kamo, zábava, neříkej, že si budou kreslit. Zábava. Tak ta by mohla hostitelce jít. Chtěla bych, aby každý z vás jakkoliv stvárnil svůj vlastně vztah ke kuchařině, k vaření. Nebudu to komentovat, já tady nejsem, abych disoval toho typka. Dobrý. Nesnáším šlehačku. Dohromady teda 137 celý ty dva halíře necháme být. 137 českých korun na porci bez dětské vaření, kamo. 4 a ještě dobré, 3. Byla i dobrá atmosféra, jediný, co mě trošku zklamalo, tak byly ty jídla. Pořád o vaření. No, tak jediné, co mě zklamalo, bylo to jídlo. Kamo, to je úplně to samé, jako když se jdeš dívat, ty vole, na snímky pro dospělé, řekneš si, jako scénář dobrý, rekvizity suprové, ale to prcání bylo na nic. Kvůli tomu tam jsi? 7 bodů. Tak Borka jako hodně potřebuje kamarádku, očividně nějakých 7. 6 bodů, milosrdných 6 bodů. Já ještě furt moc dobré, kolik si vyvařila dohromady? 20 bodů, kamaráde. A mě, já nevím, já bych se cítil úplně blbě. Chápeš, já jsem dobrý v komunikaci, ale absolutně mě nezajímá kdokoliv, abych se s někým bavil. A nedokázal bych tam jít. Jasně, že ona tam jde kvůli právě tomu, co se teď děje, ty vlema. Ona udělala, kamo, nesmyslně moc TikToku ohledně toho, díky čemu, vole, více followerů, spolupráce a podobně, že jo. Nevím, kamo, je to zvláštní. Já bych tam nešel, vole. Chápu, že třeba nějací zoufalí influenceři jsou schopni jít do tohle. Já jí to nemám za zle. Jenom mě to prostě nějak nepobavilo ani nic. Ale vás určitě ano, takže je to super. Je to zvláštní, vole, dejte odběr.